Vítáme vás, milí tifáci, opět u telefisního kursu německého jazyka Alles Gute. V dnešní lekci se nám Erna trochu nachladila. A my jí změříme teplotu. Přitom se naučíme německy počítat. Napřed si zopakujeme nějaká slovíčka. Říkejte si s námi. Der Thermometer. Teploměr. Der Thermometer. Teploměr. Der Grad. Stupeň. Der Grad. Stupeň. Das Fieber. Teplota. Das Fieber. Teplota.